Začíná pořád s vámi v Praze na Regina Dab Praha s Lenkou Váhlovou a mým dnešním hostem je režisér Dan Svátek. Dobrý den. Dobrý den. Než se budeme bavit o nových projektech, tak ještě trošku takové ohlédnutí za filmem Úsměvě smutných mužů. Žijete, doznívá to ještě ve vás ta premiéra a reakce lidí, anebo už žijete novými projekty? Ne, pořád to pořád doznívá. Vlastně i proto, že, že ten film je, je, je úplně jako neuvěřitelně pořád v kinech, i když ne v takovém množství samozřejmě, tak po čtyřech měsících se ještě dá jako, sem tam e, najít a ty reakce vlastně pořád jako chodí a je to hezký. A jaká je návštěvnost, <laughs> víte to, víte čísla? Přes 150 tisíc, no, což, což vlastně u filmu, u kterého se to vlastně jako nečekalo, ani my jsme to nečekali, tak tak jsme jako... Měle, Já jsem osobně byla překvapená, když jsem schlédla ten film. Samozřejmě vím, že být alkoholikem není nic jednoduchého, ale ten film ukazuje, že to je vlastně mnohem těžší a závažnější, hmm. než si třeba lidé myslí. Jak jste se s tím vy potýkal převést vlastně ten alkoholismus nebo ten problém na to filmové plátno? Hmm. Jako, samozřejmě my, my, my tvrdíme že každý z nás má někoho v rodině nebo, us, nebo mezi svými kamarády někoho kdo, kdo to s tím pětím trošku přehání A, ale mě se to vlastně dotýkalo hlavně jako přes Josefa se kterým vlastně jsme chystali film myslím Josefa Formánka hmm. autora autora knižní předlohy a vlastně jsem prožil s ním to, co on si zažil, nebo byl jsem vlastně jako svědkem té jeho anabáze a, a vlastně jsem strávil i jako dobrovolně nějaký čas s ním v léčebně, abych věděl vlastně, a to už to už bylo ve fázi, kdy jsme vlastně věděli, že chceme dělat film, tak jsem strávil tam nějaký čas, abych věděl, jak to vlastně funguje. Ale vlastně bylo to osobní právě přes, přes Pepika, protože to je kamarád. A, a vlastně jsem to prožíval s ním, prožíval jsem to s, s jeho ženou, protože pro ní to muselo být samozřejmě nej, nejtěžší. A, a kvůli ní a kvůli rodině to Josef prostě dokázal. A my mu všichni zdržíme palce, aby to pokračovalo. A čí to byl nápad to natočit jeho nebo váš? A... Tenkrát e, můj. Zrovna jsme se o tom, o tom bavili, protože my chystáme dalšího knihu, jeho poslední dvě slova jako klíč. A tam on říkal vždycky: Hele, úsměv e, dobrý, ale počkej si na tuhle další, to, to je filmovější. Hmm. Ale já měl pocit u těch úsměvů, že to je opravdu jako filmový téma a že to je vlastně téma, který se dotýká, jak jsem říkal, jako mnohých z nás. Takže, e, takže proto jsme začali společně psát jako scénář a. Protože on mi dal přečíst vlastně rukopis v momentě, kdy se vrátil z té léčebny, tam už jako začal si dělat poznámky, pak si na to sednul, napsal, napsal knihu a, a dal mi to přečíst a mně se to fakt jako líbilo. A do jaké míry je to podle skutečné události, myslím třeba i ty další figury, hmm. další postavy? No velmi, jakože to všechno, co tam se odehrává, je, je pravda. Jako někdo mě může chytnout <laughs> za slovo, jak je možný, že jakým způsobem uh, zmizel Milan? Uh, mm -hmm. Jarda, Dušek. Jarda Dušek, uh, ale jako kdo ví. <laughs> Ale všechny ty příběhy jsou všechny ty příběhy jsou pravdivé a ty osudy. Jí, jakkoliv jsou jako občas hrozivý, tak jsou pravdiví. Posloucháte pořád s vámi v Praze, se mnou stále Dan Svátek a na ČSFD už vysí další film Mluviti pravdu. Tak to je v jaké fázi? A opět by to měla být spolupráce s Pepou Formánkem. Ano, to už tam vysí hodně dlouho, to je vlastně ten, to je ten film, kvůli kterému my jsme se seznámili. Protože jsem to, to byla vlastně první kniha, kterou jsem četl od Josefa. A opravdu je pro mě to fakt jako Bible a mám ten příběh hrozně rád. A, mm, a chtěli bychom to někdy v budoucnu natočit. A přišlo vlastně do toho tato, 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 situace s tím alkoholem, takže vlastně díky tomu, bohužel musím použít teď slovo díky, ale jako i, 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 i používá díky. On jako vlastně jako je rád, že tím vlastně prošel, protože to mnohýmu naučilo a ale e, e, vlastně takhle vzniknuly úsměvy, že jsme si řekli, že teda předtím, než natočíme mluvit, tak, e, tak natočíme Úsměvy smutných mužů. A pak do toho vlastně, jak jsem říkal, přišla jeho poslední kniha, dvě slova jako klíč, která pro Rezefa je ještě filmovější. A musím říct, že teď v momentě, kdy už na tom jako začínáme na tom scénáři dělat a každý týden se scházíme a pracujeme na tom, tak mám taky pocit, že to je e, krásný téma. A tam třeba víte už termín premiéry přibližně? My jsme si dali, dali takový jako první deadline 2020, ale jako věříme tomu, ale může samozřejmě stát cokoliv a vždycky to vysílí, hlavně na financích, tak uvidíme. Nicméně teď je, to, teď je to financování o trošku jednodušší, musím říct, že, že vlastně jako ten náš tým jako dokázal udělat ty úsměvy, takže jsou lidi spokojení i, i, investoři, takže, takže v podstatě jedeme, jedeme dál. Podpoříme daná i nadále. No snad je, snad je. Ještě k tomu snímku, budoucímu snímku Mluvit je pravdu. Je tam to téma, o kterém mluvil Pepa Formánek, myslím, že to bylo v DVTV, že v podstatě ta zkušenost v léčebně ho naučila to, mluvit za každou cenu pravdu ono. a být upřímný. Ano, no někdy je to na zabití. No, no právě, učíte se třeba od něho jo, tuhle tady, dovednost. Tady jo, jo, já se hlavně od něj učím takový ten klid, který on uh, získal uh, nejen tím, čím si prošel jakoby v podobě alkoholu, ale tím, co se mu vlastně jako stalo, což je vlastně jako já, já to ani ne, nemůžu jako reprodukovat, mm -hmm. vlastně velmi silný zážitek, který, který ho vlastně obrátil k Bohu a, a vyzařuje z něj neuvěřitelná energie a klid, tak ten se třeba jako učím občas jako spolmeritujem nebo tak a ale tohle, to samozřejmě, ano, mluvit pravdu je strašně jednoduchý, že? protože si vlastně nemusíte nic, nic eh, pamatovat, kde jste komu co řekla. A, a Josef to opravdu takhle jako dodržuje a, a vlastně to, jako, jak strašně jako, eh, snadný, a, nebo pak je ten život jako snadnější. Mně ještě napadá, poznáte třeba alkoholika? po té, co má takovou zkušenost. Ano, ano, ano. Mám pocit, že ano. A, a poznám to na očích. A, a, vlastně od začátku my jsme... Pardon, jak vypadají ty oči? Uh, to... Skleněný nebo klupie? ano, Ano, ano jako... S, ano, no, oboje vlastně. Jako jsou takový skleněný, lesknoucí se... Je, to se těžko popisuje, ale fakt mám pocit, že to, že to vlastně poznám. A od začátku jsme měli pocit, že potřebujeme jako hledat, eh, dát tomu filmu, myslím těm mu tu autenticitu v té podobě, že budeme hledat i, i, i herce a, a, a epizodní role a komparzisty právě mezi lidmi, kteří s tím měli jako nějakou zkušenost, mm -hmm. nějakou třeba větší zkušenost. A, a myslím si, že i v tom je to jakoby vidět, že, že, že eh, v tom je ta pravda, protože mnozí z těch herců absolvovali léčení a když se, když se jako vrátili do té léčebny během toho natáčení, tak tak to pro ně jako bylo dost složitý. Jo. Že, fakt to byl flashback, který, který si museli připustit a za kterým bojovali. Ale zase na druhou stranu pro ten film je to určitě dobře. Posloucháte pořád s vámi v Praze? Se mnou je Dan Svátek, a teď už k těm novým a dalším projektům, což je třeba Stockholmský syndrom pro českou televizi. A tam tedy zvlášť pro ženy, pro mě, to je hodně silné téma, které budete zpracovávat. Tak odkud se vzal tenhle námět nebo tohle téma? S tím přišel. A pardon, jenom doplním, jedná ano. se o obchod s bílým masem. Ano, vlastně. je to tak, je to tak. E... Ten, ten nápad přišel od Kateřiny Ondřejkové, producentky z České televize eh, a oslovila, oslovila spolu s Martinem Novosadem, dramaturgem eh, Mirka Sovjáka, scenáristu, se kterým my jsme spolupracovali na filmu Okamu a Břitva. Eh, on, on napsal k tomu scénář. To byl film s Ondřejem Sokolem a, a Zuzanou Stivínovou eh, a vlastně eh, ten požádavek vlastně ze strany televize byl, napsat podobný psychologický thriller napínavý ze současnosti. A jak jste správně řekla, je to vlastně o obchodu s bílým masem, což je stále velmi jako aktuální téma i pro, pro, pro nás, jako pro Čechy. A je, to, je to velmi jako zajímavý scénář, napínavý. A my máme vlastně natočeno, a teď jsme ve Střižni, je to dvoudílný mm -hmm. televizní film, poběží v Dubnu a máme tam krásné obsazení. Kromě Davida Švehlíka, kterého jsem teda obsadil po skvělé zkušenosti z, v úsměvech, tak je tam dále Martin Finger, Martin Pechlát, Zuzana Maurer, Zuzana Maurery, Elizaveta Maximová. Myslím si, že, že to obsazení je opravdu moc hyský. A prozraďte mi, jakou třeba Zdám se spíš jako jednoduše, jestli uh, předtím, než jste šel do tohohle projektu, jestli třeba jste někde zaznamenal, nebo vám třeba kamarádi vyprávěli nějakou konkrétní zkušenost právě z téhle oblasti, to znamená z oblasti mm -hmm. obchodu s bylým masem. No to nebyl ten důvod, proč jsem se pro to rozhodl. Uh, samozřejmě jako znám pár takových uh, případů, třeba i zprostředkovaně. Uh, nebo hlavně zprostředkovaně. Ale ten hlavní impuls bylo, že budeme dělat vlastně se stejným týmem film, jako jsme dělali o břitvu a, a, a chtěli bychom, aby, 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 aby to bylo hezký. Posloucháte pořád s vámi v Praze, a naším, naším tématem je teď Stockholmský syndrom. Proč vlastně Stockholmský syndrom? No to je vlastně definice toho, je, když se když se unesený, unesená, většinou unesená samozřejmě, jako blíže se známí s únoscem nebo k němu získá větší jako vztah, než je zdrávo. Je to vlastně jako velmi zvláštní vztah, těžko pochopitelný, ale je to dokázaný a je to a opravdu se to tak děje. A tady vlastně jde o to, abych úplně jako neprozrazoval, tak. Tak eh, ta holčina, kterou hraje, kterou hraje eh, Elizabeta Maximová, tak vlastně je eh, tou, která je je vlastně jako přinucena, aby aby eh, šlapala v v, v Amsterdamu, prostě skončí tam, skončí tam bordelu a strávit tam několik let a vlastně ten, který tam, který tam donutil jít, jet, tak k němu vlastně jako získá velmi takový jako kladný vztah. A, a, a je to nevyhnutelnost té, té situace, že v podstatě nikoho jiného třeba nemá? Je to tak, ta no. holka. Jo, jo, on je takový ten, ten bod, který tam vlastně se vrací a vrací se tam proto, protože přiváží další a další holky tak ona se na ně jako naváže a, a, vlastně kdykoliv on tam, on tam přijede, tak, tak i proto, že prostě jako je závislá v tu chvíli na drogách a on přiveze drogy. Je to velmi jako složitý vztah a vlastně celý ten film je o tom, jak se vlastně z toho vztahu jako dostat. A hlavně, jak tyhle ty lidi, kteří tyhle ty věci mají na starosti, jak je dostat jak je vlastně dostat ke spravedlnosti. Já jsem si v souvislosti s tímhle tématem vzpomněla na proč jsem delší dobu žila v New Yorku a vzpomněla jsem si, že celkem nedávno se tam stal takový případ. No. Našli se dvě 16-leté dívky, uvázané prostě u radiátoru v nějakém Bronx... Bylo to v Bronxu, myslím, no. nebo v, Harlu, v Harlemském no. bytě. A já jsem si kladla otázku, jak je vůbec možné v 21. století, aby se tohle dělo. A teď to zjednoduším: jestli třeba je není možné vypátrat podle mobilu nebo hodinek, které dnes už jsou chytré, nebo spousta kamer je všude ve městě, tak no, proč se to pořád děje? Nebo... To je vlastně i součást našeho, našeho příběhu. Jo? Jako dneska je to samozřejmě jako velmi složitý, jako nezanechat stopy, že? Jako to vidíme třeba na případu novináře Kuciaka, ale že to, co se na začátku zdá jako neřešitelný, tak jako dneska jako nezanechat stopy je vlastně jako, no ale to bych zase jako prozrazoval <laughs> ději náš, takže jako ano, že je to velmi složitý a díky bohu je to složitý a, a dohledatelný, takže mají, doufejme ti zločinci jako stíženou situaci. Takže se dá říct, že třeba u nás v 90. letech dělat nějaký zločin bylo v úzovkách jednodušší no, třeba rozhodně, dnes, no, než dnes? To rozhodně. No rozhodně, jako, to bylo dané. Nejen tím, že ta technika nebyla tak vyspělá, ale tou dobou, která jako byla. Že, jako, mladí, jako Mladí jsme všichni chtěli jako někam ven a, a minimálně na tu brigádu třeba a mnoho jako skočilo na tohle, že si myslel, že jdu jako hmm. pracovat jako opera, Skončilo úplně jinak, než si představovali. Je nějaká cesta ven? No, uh, dospět. <laughs> Já jsem točil svůj první film o klukovi, který ho zatkli v Tajsku, film Zatracení. Je to podle skutečné hmm. události, uh, kdy Čech uh, vlastně se pokusil uh, propašovat heroin z Tajska. A... To tehdy uh, produkoval pan Melune? Ano ano ano? ano, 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 je to ono. Vzpomínám. To... Ano. A, a vlastně jsme tam natáčeli v tom Tajsku, já jsem s, s tím Emilem Novotným, o kterým to hlavně bylo, tak jsem se s ním vlastně výdal, že jsem ho navštěvoval ve vězení, napsali jsme napsali jsme scénář k tomu filmu. A taky jako pro většinu z nás bylo jako s podivem, jak je možný, že se někdo jako nechá takhle jako obalamutit, mm. jo. Ale já jsem v té době jako byl stejně starý, nebo já jsem stejně starý jako on a dovedl jsem si to představit jako člověk. A možná viděna dlhý. těch peněz je silnější tak, než jo. to říká, já, já, mám, já, mám štěst, já budu mít štěstí, jako tohle to je, tohleto je maličko, asi jenom tohle a pak budu, pak budu za vodou. Ale prostě takhle to nefunguje. A na úplný závěr máte třeba ještě něco v záloze, něco v šuplíku, co byste chtěl natočit, nějaký svůj sen? Můj sen je právě mluvit i pravdu od Josefa Formánka. Já tak doufám, že to někdy, někdy klapne. Věřím tomu. No, na Česeferu už to je, tak to musí být. <laughs> tak musíme být. tak jo. V tom případě já. Mým dnešním hostem byl režisér Dan Svátek. Moc děkuji, že jste přišel. Já děkuji vám, mějte se hezky, naschledanou.